Je tu další Technic Pack Let's Play s Big Mazim. Bang. Čau, tak máme tady 11. díl našeho Technic Pack Let's Playe a já bych vám mohl ukázat změny, co se staly od minule. Takže tady mám jenom nějaký věci. Tohle je ten diamantový krumpáč, co už máme docela dlouho. Jak vidíte, tady ten meč, to jsem asi získal z nějakého zombíka, protože jsem ho tady předtím neměl. A ze zombíka, protože jsem byl na lovu, nebo na lovu prostě. Vidíte, že mám level 42. A to je hlavně díky XP farmě, kterou jsem si vybudoval tam dole. A tady jsem začal enchantovní místnost, dejme tomu. No, každopádně tam dole jsem si udělal tu XP farmu, nejdřív jsem je spojil, tak aby byla jakoby dvojitá, ale to nějak nefungovalo, jeden spawner tam odsud nechtěli ty pavoučci vůbec připlout ke mně, takže nakonec jsem z toho udělal jako kdyby dvě samostatné XP farmy, který... No, já vám to pak ukážu. Takže tady máme enchanting table na vyenchantování toho diamantového krumpáče. Já mám level 42, expil jsem se, pak jsem byl taky v noci se expit, takže jsem tady běhal po okolí a taky jsem zároveň hledal cukrovou třtinu. Abych, počkejte chvíli, Lilinku. Tak jsem zase zpátky, to mě volala jenom moje milovaná sestřička. No, to je jedno. Takže počkat, tady to musím trochu předělat. Se mi to vůbec nechce. Nějak mě to... No, dobrý. Takže tak. Byl jsem teda tam jsem našel jednu vesničku, takže jsem si tam nakrát knihovničky, teda vlastně knížky, a ty jsem tam použil, takže super. No a tady se to začíná docela dost plnit. No a tady... tak, tady to je takový... Ještě jsem chvilku... Vytěžil jsem teda ty doly, takže proto se to tady taky plní. No nicméně. Já si tady, kde jsem to dal? Tady. Tady si vezmu ten krumpáč a půjdem si ho vyenchantit. Hnedka se dozvíte, co jsem přidal za mod. A ten mod se nazývá Better Enchanting. Možná, že vám se to zdá asi jako podvod nebo tak něco, ale... Já jsem si říkal, že teďka v té 1.3, že to expení je v pohodě, ale tady v té 1.2.5 se to fakt expí dost pomalu, ještě k tomu, aby se to dostalo na nějaký vysoký level, tak jsem tam fakt strávil docela dost času u té XP farmy. A fakt mě to nebavilo, říkal jsem si, nebudu, co když tahle nevyjde ten enchant s tím krumpáčem, tak to pak zase budu trávit tyjo 2 hodiny expením nebo co. Takže jsem si říkal, že nebudu ztrácet čas tím furt expením a to, že bych si tady spíš hlavně věnoval těm modům. Takže jsem si sem dal mod Better Enchanting, který slouží k tomu, že já si tady vlastně můžu navolit, co chci na tom krumpáči mít. Takže vidíte, dám tam Fortune 1 a bude mi to stát 4 levely Fortune 2, 13 levelů a Fortune 3 už 22 levelů. Takže já si takhle můžu dát za 22 levelů Fortune 3 na diamantový krumpáč a bude to vlastně úplně v pohodě a nebudu tam muset zase trávit 2 hodky u té XP farmy. A tak, když mi zbývá ještě 20 levelů, tak si tam dám asi, myslím si, že efficiency je docela zbytečný. Tak hlavně unbreaking a aspoň se mi ten krumpáč nebude tolik ničit, takže mi vydrží dlouho a budu tam mít tu Fortune 3, kterou chci. Takže takhle by, myslím, byl ten krumpáč úplně super. Možná, že tam jde ještě jedna efficiency. Ne, škoda. Level 77. Dobrý, proč ne? Takže to bude asi krumpáč, který bude fakt super. Tak ho vyenchantujeme a máme ho. Máme pěkný krumpáč, počkat, 12, no tady.
Takže máme Krumpáč, Unbreaking 3 a Fortune 3. Jaké to překvapení, jak se nám to mohlo povíst na první pokus. Ne, je to fakt super. Takže tohle k tomu. Jinak dneska to bude takový díl, taková všeho, všeho chuť, dejme tomu. Nevím, ne, ono to co není vidět, jenomže tam mám ty. Tady jsem zasadil další strom, velikánský. Že tam mám tam dole tu cukrovou třtinu. Jinak tady jsem svůj milovaný miner přemístil. Tam už je to vytěžený, tak nějak koukneme se. Docela dobrý, takový průměrný, diamanty tady sice nejsou, ale no zase nemám dřevo, abych sem dohodil, no nevadí. A tady to zatím těží takhle, když tak nějaký dřevo tady můžu pokácet, ale moc se mi s tím teď nechce dělat, bych to nezdržoval. Tak jenom tak prostě pár kousků dřeva. Ať to může pracovat. Hop. Tak, tady máme pár stromů. No, to by mohlo asi stačit. Tak jo. Takže doufám, že se na mě nebudete zlobit kvůli tomu modu Better Enchanting, ale myslím si, že je fakt zbytečný se tady patlat s tím expením pořád. Takže asi tak a já se teďka vydám s váma, teda samozřejmě. Ach jo, půjdeme spodem. Vytěžit ty diamanty a zároveň vám můžu ukázat tu XP farmu, jak jsem to teda pořešil. Tak, spadneme dolů, ještě jsem si sem nedal tu vodu. No dobrý, no nevadí. Tak jo. Takže snad jdu na dobrou stranu. Co? Samozřejmě, že jdu obráceně, že jo? Hele, vidíte? Uránium. Dobře, tak ho tady zatím nechám. Přece si na ní nebudu plácat. Koukejte, to funguje i na uhlí. Ano, to je uhlí. To jo, já jsem fakt zvyklý z ty jedna trojky, jak na nás padají expedicky z uhlí. To je úplně luxusní. No, zkusím vykopat, kolik budu mít uhlíšta z tohohle trošku. A máme 36 uhlí, bych řekl, že to je docela dost dobrý. Takže my se vydáme, tady jsem si označil cestičku, abych nezabloudil. Jo, tady. Tak, a už tam budeme. Co to tam bylo? A, uránium. A ho vytěžíme, teď přece jenom tam mám. Tyjo, tolik urány a u sebe jsem ještě neviděl. Máme tady unbreaking. Takže by to neměl být zase takový problém s tím ničením. Takže tady to vypadá takhle. Tady to je na piston. Takže sem přijedou z tamtoho spawneru, co je tamhle. Přijedou sem a tam z toho, co je tamhle, přijedou sem. Takže je to dobrý. Já je tady vždycky takhle chňapnu. No, nebo je rovnou zakosím mečem. To je ještě rychlejší. Ten piston není moc účinný. Obzvlášť ne, protože oni tady není jich jako tady třeba 10 u sebe tady v tom políčku, ale jsou prostě za sebou, což mě strašně štve. Tady mám už nějaký ty stringy a tak. Tady jsem vypaloval něco asi. Takže my jdeme tady na ty diamanty. To je hlavní úkol, proč jsme tady. Takže zkoukneme, jo, to jsou ty, jak nám outbouch creeper trochu. Jeden jenom. Dva. A jeden. Tak tady z toho to moc není. Ale my zkusíme najít další diamanty, který jsou. Tamhle mám označený. Hop. Tady někde, ale už se blížíme, už 24 metrů. No tady nepotkám žádnou obludu. A počkat, tady to mám nějaký divný.
ale tady všude uhlí. A tady jsou, těch už je víc. Teďka nevím, tyhle ty jsem možná ani neobjevil, ale tady bude nějaký spawner se zombíkama asi. A nebo taky ne. Tak jo. Já se bojím. No, budíš. Takže. Kolipak. 2, 4. 3, 3 a 4. Takže tady to bylo hodně úrodný. Ano, už máme 20 diamantů. A to ještě máme diamanty. Čeká, tady to vyruším. Waypoints, diamanty. No jo, a teďka nevím, který jsou který. Dobře, tak je nevyruším. Takže já se vrhnu. Teď nevím, který to byly. A hlavně, kde jsou, nevím. To je docela blbý, co? Vezmeme si tady nějaký redstone. A jsem se chyt do pavučinky. Ten se hodí na všechno, jsem zjistil. Au! Ty jo, ještě mě zabijí ty chytrolíny, když mám sebe 20 diamantů. No a fuj, to jsem salek. Někde tady jsou prostě. Tak nic, jdeme dál. Tamhle jsou nějaký diamanty, to budou možná oni. A už je vidím, jsou to oni. Tak nebo tyhle jste neviděli? No to je jedno. Těch je tady taky hodně. 3, 1, tak je pozbíráme. 1, no tak jeden už ne, víc. 3, 1, 4 a 1. 35 diamantů ze 3 ložisek, nebo jak to mám nazvat, bych řekl, že to celkem jde. Tohle už jsem vybral. Jo, ještě aby ne. Tady to je zadělaný, proč? Aha, to už jsme u té XP farmy. Tak fajn. Jo, to je tady nad tím. Jasně. Tak jo, ale teď se nějak dostat zpátky. Tady tudy, myslím. Nebudu blbě. Vytěžíme nějaký redstone, musíme využít. On se dá dát totiž do toho bedboxu a... Tak. Tamhle je zomboň. Hele. Jsem tady zapomněl. Ne, nebudem tady těžit, že jo? Jdeme pryč. Jestli se trefím. Někudy pryč. Tamhle je naše XP farma. Tak jdeme tam. Jestli můžu tudy? Hele. Aha, tak nic. Nevím, proč to kobudímhle krumpáčem, ale asi proto, že nějaký jiný moc nemám, no. Mám tady ještě tady ten kamenej. Ano, už jsme tady, super. Tak jo. Tak. Diamanty. Takže teďka už můžeme asi vyrušit všechny. Počká, teď jsem zase tady. Ale už jsem asi blíž XP farmy. XP farma je tudy. XP farma je... tamhle někde. Abych si tady nepro... Hele, zlato. Au, mám, jsem byl zabit. Už jsme skoro tady. Jo, dobrý. Tak jo. XP farma. Jo, a to jsme tady. Tak jo, fajn. Takže já to teďka vytěžím. Ty jo, ono to funguje na tohle. Tak to je fajn. 3 z 1. Takže já to teďka střihnu a ozvu se vám. Uhlí.
Ozvu se vám, až budu zase v domě. Ještě teď cestou natěžím ještě nějaký uhlí. Tak jo, takže zatím ahoj. Sugar cane. Tak. A my se rozloučíme tímto krásným pohledem na můj překrásný, přeúžasný, přenádherný, superový dům. Takže čau čau, těšte se na příští díl, kdy budeme dělat automatickou třídičku odpadů. Ne, všech věcí. Takže čau. Tak já jsem zpátky a tady jsem si umístil teda ty diamanty a tak nějak všechno. A co uděláme teď? No, teď uděláme to, že si vycraftíme další stroj, který nám tady poměrně chyběl. A uděláme si je asi rovnou dva. A jsou to kompresory. Takže jeden kompresor, ten budeme potřebovat na vycraftění recykleru. A to se dělá určitě nějak jinak, než jsem to udělal teď já, nebo takhle. A tady ten glowstone. Tak jo, je to tak. Takže máme recykler a kompresor. Ty si můžem umístit. Tady tak třeba. Tak jo. Takže máme kompresor a recykler. Recykler ten slouží, že prostě když nechceme nějakou věc nebo něco, tak to tam šoupneme. Teďka ono to se předělává a je nějaká šance, že se z toho udělá nějaký odpad, myslím, nebo co to je. A ten se pak nějako složitě dá předělat, no tady scrap, se dá předělat v nějaký jiný věci, teďka nevím, co to přesně je. Scrap. Scrapbox. No, prostě. No, teďka přesně nevím, ale pak se z toho dá craftit různý vychytávky a tak. A další věc, co bych si chtěl udělat, je tady ten meč. Jenomže na ten potřebujeme dost věcí, který... Jo, to se musí totiž předělávat. K tomu právě slouží ten recykler, kompresor, že tam se uhlí se předělá na něco, to se předělá na něco a to na něco a tak a bla bla bla. Jde to takhle. A až prostě z toho vzniknou ty carbon platy a tady ty věci. Z toho se pak teda vycraftí ten nanosaber, což je vlastně docela dost dobrý meč na elektřinu. Takže tolik k tomuhle. A další věc, co chci dneska udělat, to je, že si tady předpřipravíme místo pro sklad. Nejdřív jsem přemýšlel, že bych ho udělal někde tadyhle dole, třeba tady, že bych to vykopal a tam by byl sklad, ale pak jsem si říkal, že tadyhle vlastně celá tadyhle půlka baráku není vůbec využitá, takže ten sklad bych mohl udělat tady. Jenomže na ten sklad jsou potřeba bedny, že jo? To je logický, že jsou potřeba bedny na sklad. Takže a teďka, tady je mod, nějaký iron chests, myslím, takže jsou tady všelijaký čestky od... Tady ještě zase ender chestky nějaký různý. Zkrátka, máme tady iron, gold, diamond, copper, silver a krystal. A tady to ani nevím, co je. Tahle tata se dělá z diamantovej a skla, takhle dokola. Teďka přesně nevím, která má úplně nejvíc místa, ale tipnul bych, že ta diamantová. Ale ta se prostě musí... Buď tři diamanty, anebo... Jo. No a takhle nějak bychom to pak mohli udělat, když tak, ale...
Ty diamanty bych asi radši využil na jiné věci. Asi jo. No, nevím, já si musím mrknout hlavně, kolik se do který vejde. Ale tady teda bude ten sklad pak, no. Ale jak ho tam udělám? Vezmeme si, tady odsud ne, vezmeme si prkínka. A zkusíme jenom tak, jak by to mohlo vypadat. Hop. Tak, to je tady odsud, sem. Jo. Tady bych když tak udělal úplně stejný vstup, jako je tamhle, takže tady by to zase pokračovalo. Hop. Tak. Jo, a tady to bych dodělal. A tady by mohl být sklad, tady je dost prostoru. Jo, je to dobrý. Tady budeme mít sklad teda. Tady nám vznikla taková velká chodba. No to nejde, co? Ne, tak tady to ani nemusí být. Tak. A teďka teda uděláme si tady sklad a do kterého asi příští díl rád bych se pustil do té sorting a hobby sorting, do toho automatickou třídičku prostě. Pak tady bude bedna, třeba tady, nebo já nevím kde. Zmáčknu čudlík, no dobře, zmáčknu čudlík, teďka ono to pojede a takhle se to rozstřídí do toho skladu. Teďka nevím ale, jaký tady bude přístup, asi ze spoda to pak nějakou dělám. Na to jsou potřeba, udělám to z red power těch redstone tube, pneumatic tube. Tak dobře, tak znova. Tube. Restriction, redstone a pneumatic. Takže tady z těch pneumatic tubek zřejmě to bude asi item detektor. Tady z toho budeme teda potřebovat nějaký brass ingot, který se kraftí. Že vypálíme brass blend, nebo jo, tady v té peci. Tohle se získá jak? Jo, takže teoreticky tu pec nepotřebujeme, ale prakticky si ji stejně udělám. Takže jak se dělá naše milovaná pec? Jo, kdybych si pamatoval, jak se jmenovala. Tak znova. Cube. Jo, tady to. A teďka tady tu pec. Alloy ingot. Jo, takhle briky. Ty měly na nějaký zbýt, ne? Dva. To je fajn teda. Potřebuji jich osm. Osm. Hele, nějaký cihly. Super, ale z toho dostaneme jeden, ne? No, já vím, že seš mobile vybitej. Ticho. Tak. Máme jeden. Takže máme tři. To je neuvěřitelný. Nemám tady ještě něco užitečného. Nemám. Tady z toho nám to dá kolik. Tak. Máme pět a dvě a ještě potřebujeme jedno. Třeba to vyjde tady z těch rohů. Když dáme dva na sebe. Tak. A budeme mít tohle. Brick slab. Ten uděláme ještě jeden. Dobrý, co? Takhle si to pěkně. Nebo to tak. Brixle. Jo, a teď tak. A máme další. Tak jo, tak si tu pec uděláme přece jenom. Tak. Tak jo. Máme tuhle super pec hnusnou, která se mi sem vůbec nebude hodit, ale já ji někam zabuduju. Já se s tím poradím. Někam určitě, jo. Jenže kam? Tak, ta
takhle sem, to vůbec nevadí. Měla by fungovat asi na uhlí. Snad. Tak. No, snad jo. A my si teda uděláme, co můžeme připravit, takže uděláme si nějaký ty tubky. Brass ingot. Jo. Copper. Copper ingot. Tin ingot. Ale tady to vypadá jednodušejc. Tin ingot. Ingot. Proč tam musí být vždycky nějaký ingot? Tam nechci žádný. Hele, tady. Tin a copper. Jo. Tak jo. Takže tinu máme dost. Copperu máme taky dost. Ne, sem to nepatří. Je to jedno, jak to tam naskládám. Uvidíme, co z toho vznikne. Tak schválně. Jsem na to fakt zvědavý. Ježiš. To jsem asi nechtěl úplně. Do pytle, teď jsem to vyndal. Tak si počkáme ještě jednou. No, jsem zvědavý, co z toho vznikne. Ale mělo by to být ten brass ingot, ne? Jo, super. Tak jo, a teď teda ten, ta tubka. Sklo, brass ingot. Sklo, brass ingot. Skla máme dost, brass ingoty. Takže takhle, nebo opačně? Opačně, samozřejmě. Takhle, takhle, takhle. Takže si sem připravím ten recept a počkám, až se mi tady udělá víc tady těch ingotů. Už máme 40, 48. 48 tubů. Tak, tady si když tak dáme tady do té truhly. Ne, uděláme si novou truhlu, nebo tady máme, super. Tady do té truhly si můžu připravit věci na sklad. Dáme si sem tohle. Ještě, tady to už přestane. Tak. Si zatím dám sem, když tak. Brass ingot, tohle, tohle, tohle. Tak. Tady ten růžek třeba sem. Tak jo, dál co budeme potřebovat bude sorting machine. Sorting machine nebo filtr. Myslím, že filtr, ne? Filtr bude potřeba tak jako tak, že jo. Buď to sorting machine nebo k filtru. Gold, red, doped. Oh, kde se vzalo tohle? Silicon wafer? Wafer? Nežiš. Silicon boule. Z nějaký boule to musíme udělat. A diamantová? Jak se udělá silikonová boule? Tady. Ach jo, to je blbý. Nemám to rád. No a bude to tady vypadat tak, že do příště to prostě tady prokopu, rozkopu, tady to prostě zvětším, až tam dál, aby to bylo pod celým jakoby budoucím skladem. Udělám asi nějaký ty truhly, zjistím si, který jsou největší a tak. A tady to takhle rozmístím pak nějako. Bude to moc pěkný sklad. A v budoucnu si uděláme... V budoucnu si uděláme i logistic systém. Já už se tak těším, až nám to bude samo kraftit. Wow. Každopádně příště vám můžu... Hele, já mám dva levely, tak škoda, že nemám o trošku víc. Můžu si udělat punch, power. Hele, můžu mít power jedničku. To je super, tyjo. Flam. Tak nic, tak nic. Počkat, infinity tady není? Infinity tady není. Radši ani. No to je jedno. Možná, že na to potřebuji víc knihoven. Takže do příště tady uděláme spoustu, ale spoustu vymožeností. A příště vám slibuji, že se vrhneme na stavbu skladu. Já to teda tady nějako naplánuju a tady to by mohlo představovat truhly.
Hop. To je blbost. To mi trochu nevyšlo. Počkat, a proč nemůžu? Jo, proč nebudu mít uzdi? Asi abych si mohl obcházet. Ne, já nevím, uvidíme. Furt tady plácám kraviny, akorát to zdržuju. Myslím si, že dneska bude lepší, když to típnu. A pečem se na to. Takže já tady budu recyklovat, budu třídit odpad, budu vypalovat v pecích, budu kraftit, budu připravovat sklad, budu všechno možný, jenom ne spát. Nebudu se přece ulejvat. Tamhle můžete vidět mé krásné